Je před náma druhý díl Sunderland kariéry, kdy máme první road to glory v FC24 a chceme se klasicky dostat na vrchol. Já moc děkuji za support prvního dílu, hoši, nabombili se to komentářema, lajkama a tak dále, že děkuji moc. Druhý díl klasicky doufám, že stejný komentář podal algoritmus a zbytek už znáte. Napsali jste mi hromadu hráčů, který bych mohl přivést, takže hoši, díky moc. Já jsem sem kačně přehodil nějaký svoje. Dneska se na to podíváme všechno, vyskautujeme ty hráče. Moc to asi nekupovat nebudeme, protože nejsou love, ale máme tolik hráčů, že s tím kámo vyjdeme na 3 sezóny. Ptal jsem se, kam máme narvat skauty, dámy a pánové. Napsali jste mi úplně krásný komenty. První z nich byl, že bych měl poslat skauta do České republiky a najít hráče pro repre, s čím souhlasím. A druhý komentář, že realisticky posily by byly ze Skotska, kam prej údajně Sunderland posílá svoje skauty. Takže hoši, díky za tyhle ty komenty. Pokud chceš i ty svůj komentář ve videu, piš komenty, bráško, můžeme to semka dát. Vždycky vyberu 2-3 komentáře, které semka tak na začátek videa hodíme. To znamená, potom, co jsme byli v Anglii se skautem, jsme teďka ve Skotsku se skautem a v České republice. Ten anglický skaut je totální bídák, možná potom vyměním a teďka nejsou love. A rekapitulace, Stamenič přišel jako volný hráč a Rico Lewis, který bude potom SDZ jako taky volný hráč. My nebudeme zdržovat, máme před sebou hromadu zápasy, klasicky pokračujeme na naší nejtěžší obtížnosti, máme proti sobě Cardiff, který bychom měli smouknout, hrajeme doma, chceme první 3 body, vezmeme si klasicky kolu, kecám vodu a pár v rohlíku, bráško, a jdem se do toho pustit. Tak hoši, rozehrávka klasicky, jdeme si pro 3 bodíky, náš Bellingham je ready. A už je tohle šance pro ně, šance pro ně. Ježišmar, to bylo malé na penaltu. Bude zasekne? Nahraje? No se neodrazilo. To je disgusting. To je disgusting začátek zápasu. Jejich kapitán dává gol. Jak se to takhle může odrazit, bráško? Co to je? Ježíš Kriste, jak se to může takhle odrazit od ty nohy? Uchu, v jakým to žijeme v fotbalovém světě, že se odráží takhle balony? Tak, tohle bylo úplně krásně pro nás. Stamenič. Stamenič musí ukázat, že umí rozehrát. Zali jsme si jako volný hráče. Bellingham už je ve vápně. Zkusíme s Bellinghamem. Kolik mohlo chybět? Kolik mohlo chybět? Hoďme do křídla, hoďme do křídla. Clarke, Clarke, pojď, ukaž se. Počkej, od tebe už konečně popov výkon. Clarke, je ve vápně, na přední tyčku, já jsem to chtěl na přední, on to neumí kopnout, chlapec náš. Tam hodíme si nahrávečka, nahrávečka, potřebujeme kámo hlavně trpělivost, trpělivost, to vždycky vyhrává. Pěkně, Clarke, střílej, bráško, 1-1. 79. minutě, tentokrát srovnáváme, my první zápas se nevyvedl, kde jsme dostali random gol, ale Clarke to vzal na sebe, dámy a pánové, konečně. Konečně, to bylo tak skvělý, říkám, hoši, musíš mi prostě trpělivost, pošleš to tam a dívej se, on to tam trefil nádherně, on bude hrát dozadu a to je konec, i druhý zápas 1-1, hoši, máme 2 body, si jsme ještě neprohráli, ale chcem zabrat, kam zabrat a dát pořádný win. Dámy a pánové, Nelson Vapor, Vapor, nevím jak se to přesně čte, z Mainz 05, týpeče, který má 86 potenciál, bráško, na začátku má nějaký 60 rating, teďka ho scoutujeme, je to hroťáček, který má 191 cm, tohle je hráč, který změní celou naši sezónu, pokud ho dostaneme, to ten cápek. Ti říkám, že dá 30 gólů za sezónu v té druhé lize. Jestli se ho dostaneme teďka nebo až v lednu, je to moje priorita. Měl by stát 2,5 milionu, ale chci si ho vyskautovat. Na něho velice spolíhám, hoši. Velice na něho spolíhám. Má zatím sice freestart, ale to vůbec nevadí, ho vylepšíme, ale těch 191 cm. Hlavičky, všechno bude ready. Je to náš prostě tajný takový jam, no, ale budeme doufat, že to rozjedem. Minule jsme si řekli, že jsou pro nás důležitý FA Cup a Carabao Cup. Momentálně hrajeme Carabao Cup, koukám, že tam mají nějakého holíčka, což bude Čech nebo Slovák, hádám asi. My jdeme trošičku s obměněnou sestavou, protože hráči samozřejmě hrajou hnedka 2 dny potom, co se to odehrálo, nechápu, jak je tohle možný, ale je to tak, že budou hrát hráči, co třeba normálně nehrávají. To znamená, že začínáme naši šňůru Carabao Cupu s touhletou sestavou, hrajeme doma, měl by to být win. Takhle to, sestava je trošičku slabší, hoši, ale to jako vůbec neznamená nic. To bylo dobrý, to bylo actually hodně dobrý, pojďme, pošli ho. Helka majonéska, majonéska a za obranu a majonéska to umí. A je tady Clarke, který může dávat druhý gol ve druhém zápase. On bude roh, dobrý. Bylo to pěkné zakončení. Kličku, nemůžeme to disit. Zakončení bylo krásný, akce byla krásná. Tohle to vypadá hodně pěkně. Jej holíček to hraje. Máme tady Daka. Jak umí Duck Finesu? Duck Finesu trefí typka do hlavy a ty kokos, že mu má otřes mozku z toho. Tak tohle bylo krásný. Neil a už by to ale chtělo možná dát gol ve 21. minutě. Šance už jsme tady měli. Pošleme ho. Majonéska z první 1-0, hoši. Majonéska nám dává gol. Majonéska do komentářů, hoši. Tohle to je fakt frajer. Tohle to je fakt frajer. Borci mají kam, dívej se, no tam prší a týpečci mají normální kloboučky. No však jako proč ne, že jo? Móda prostě ve Velké Británii. Dívej se, kámo, ale levačkou je to tam urval chlapák náš. No jo, vedeme 1-0. Vedeme 1-0. Ale kámo, tohle to je jaká nahrávka? Tohle je gol, jako? George Clooney, nebo jak to tam jako byl tam pro. No to bylo za dobrou, ale kámo. Aha, prostě hráč mezi mýma dvouma stoperama, nehlídaný, hláče z pohodička, kámo, nikdo ho nechce hlídat, očividně. Tak to pošleme, Clarke, pojďme, Clarke, jsi nejlepší hráč na hřišti možná, o pěkně, Clarke, Clarke, solo akce, Clarke, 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 kámo,
Jak jsem se zlepšil na ty nejtěžší obtížnosti, dámy a pánové, jak jsem se zlepšil? Tohle bylo solo bolo. Dobrý, už tohle bylo fakt krásný, tohle bylo fakt krásný, tohle bylo fakt nádherný. Holy moly, co to bylo? Dívej se, úplně v pohodě. Golman neměl šanci, obránce neměli šanci. OK, ten golman je úplně vodca, jsem kdyby se 2 metry dopředu, kdyby stoupil na to malý vápno, tak jsem nedal gol, protože bych mě zablokoval. Ale nevadí, to díky vám, že vedeme 2-1, já jsem spokojený. Pojďme pěkně, Clarke. Clarke zaber. Komu Clarke si věří, dívej se na další. Bolerov, krásná přírávka. Balon za obranu. Zblokovaný, ale furt jsme na balonu my. Stameníč, který dává na 3-1, dámy a pánové, na konci prvního poločasu. Tohle to byl totální bang, dívej se. Náš defenzivní záložník, který přišel jako free agent, to totálně vypálil. Nakonec celý zápas skončil 4-2. Majenda, majonéska, nedal penaltu, ale už je postupen do dalšího kola, což je pro nás důležitý. Samozřejmě v mixerii bývá často priorita na dobrý golmany. Dámy a pánové, tenhle ten cápeček z Francie, který má sice jenom 186 cm, ale 85 nebo 6 potenciál, mistr, nevím přečíst to jméno, takže budu říkat G. Reste, Zoši. Tenhle ten frajer bude totální zvíře a až přijde, tohle bude naše jednička, hodně velkou část naší kariéry za Sunderland. Potom jsem chtěl i Barka, jenže Barka už vstoupil do Chelsea, což mi udělalo trošičku čáru přes rozpočet a mistr Edozie, nevím, jak se to čte, jakože na to se těším a Curtis Jones by mohl hostovačka, ale čekám, až bude vyskautovaný. A samozřejmě Hato stále čeká. Výhodou tady tyhle druhé anglické ligy, když začínáš kariéru, je to, že když nové začneš v Premier League, já se vás zeptám v komentářích na ty hráče, už je nejsem schopný kupovat samozřejmě v tom prvním přestupovém období, protože je nestihnu vyskautovat. Tady je teprve 12. srpna, máme času hromadu, hoši. Takže je velká šance, že někteří frajeři přijdou, ale teď nás čeká tady Coventry, což bychom měli prostě hoši smouknout, to se omlouvám, sice jsme venku, ale tohle by měly být tři první body, první tři body do tabulky jsem chtěl říct. Tak máme krásný počasí, neprší nám, což je v ty anglické lize většinou totálně crazy, když neprší, to je 65% šance za to, že bude pršet, ale velká šance, tak 73%, že bude mít tři body hoši. A počkej, right? A ne, ne. My se nepřepl hráč, oni vedou 1-0. Kámo, co to máme za začátky zápasu? Jak se tohle může stát? A já to musím zaklepat, protože já jsem řekl, že vyhráme, že na to je velká šance a teďka už prohráváme. Takže hoši, klasicky musíme comebackovat. Takzvané musíme dávat ty fosyho otočku. To je prostě, že ještě za ten první poločas vyhráme nakonec my. Tady mistr Huginsles. Pěkná přidávka. Kámo, krásná přidávka, tady je Bellingham. Bellingham, který dá spojnicu. To si ze mě děláš teďka srandu. Mohl mít druhý gól, mohl mít v této sezóně, ale počkej, tohle hrajeme my, tady je velká šance, teďka se dostaneš do útoku dobrýho. Balon za obranu, Bellingham, on je vysoký, nahrávka, Rusin, kámo, řekl si to, zkusím, co se tady stalo, protože takhle zatáhlo z ničeho nic. Že takový zatažený počasí z ničeho, že tam je pánové, co se to tady sakra stalo? No, ale vypadá to, že první půlku budou víc zase oni. Nej to dobrý, hochu. Někde je chyba. Budu muset dát obránce víc k sobě, aby nebyli tak roztažení, to asi možná bude ono. A taky samozřejmě musí být trošičku štěstí při koncovce. Jako, my jsme dvě obrovské šance v ty první půlce, obrovská škola, že jsme to neproměnili, že ten zápas mohl vypadat úplně jinak. Se zapakne na ten centr od něho, on se začne otáčet a to bude špatný tady. Pěkně. Ne, hrej to. Golman, pryč. Kamo, golman, ty seš totální Petr Čech. OK, Bellingham, budeme muset zpátky dávat. Ano, povedlo se, tohle je dobrý angle. Rico Lewis, v obrovský šanci. Rico Lewis, on neumí střílet. A já jsem věřil, že to tam vystřelí, ten golman není zas tak dobrý. Tohle tam prostě mohlo skončit ty brance. Starý klasický trik je 90. minuta a já tady jako prohraju 1-0, nebo co to bude? Jo, já prohraju 1-0. Kamo, ne, on to pískne. Ježíš Kriste, já prohrál 1-0. To je tak unlucky, já mám výstřel na branku, víc šanci, ale neproměňuju to, co se to děje. Údaj o zápase. Oni měli výstřel na branku, jak... Tak to jsou frodstaty. Má se to, že samozřejmě nepočítá ta branka jako střel, jako střela na branku, že jo. Jdeme proti Queen's Park Rangers do dalšího zápasu, naši hráči jsou úplně off. Hrajeme už asi třetí zápas během 7 dnů, je to úplně neuvěřitelný kvůli tomu Carabao Cupu a to nás další zápas čeká. Potom tom zápas, to bychom měli přivést snad posily, blíže konec přestupového období. Na prodej jsem dal dva hráče, který odejdou a my z nich získáme nějaký love a nakoupíme hlavně toho útočníka, který bude dávat góly, protože to zatím náš největší problém. Queen's Park Rangers hrajou doma, jdou jako favorit, mají o 3 body víc jak my, jsou na tom 100%. Líboši, jsou jako favoriti prostě, no tady musíme doufat, že se nám podaří proměnit akce a nedostaneme nějaký debilní góly. A Triantise, to bude nahrávka zpátky, pěkně, teď jsme si to krásně vykombinovali a můžeme se díky tomu dostat do pěkný šance, tady Duck, který hodí do křídla balón, tady Alese, rozbění to, je rychlej, balón pod sebe, bude to krásný, střela, zblokovaná, bude to rožek,
Není to ani roh? Není to ani roh? Mám pocit, že šlo od něho, ale ne, ne, hu. Žádný patičky a tak dále. Clarke, remiza 0-0 po první půlce. Nezáživný zápas totálně. Vůbec nic se tady neděje, ale tady je bod asi to, co my chceme uhrát. Hu. Tady asi navíc nemáme s tím týmem, že tomu hrajeme úplně unavení. Pojďme, pojďme, Clarke. Pošli ho. Kamo, Ekvach. Ekvach. Pojď, zaber. Seš tam. Nadávka pod sebe. Seš tam. Neil. Neil. Kamo, dívej se, jaký má dribbling prostě. To je force frér. Clarke. Clarke, rozběhni to. Pojď, já ti věřím. Clarke. Nadávka pod sebe. To bylo disgusting, kámo. To bylo tak disgusting, že se, ty se nestýš za takový výkon. Hochu, zlatý finále Ligy mistrů. Tohle to je totálně crazy. 0-0 zápas, ale vypadá to, že to urveme na 0-0. Nebo nás necháš útočit? Rozhodčí je zvíře, teď bych dal gól. Hochu, je 0-0. Hoši, sorry za tenhle ten zápas, ty vole. To bylo tak sakra nudný. Tak sakra nudný, ty vole. Luka Tifosi na rozhovoru po zápase řekl, že to byl nejnudnější zápas v jeho životě. A kámo, to, že Luka Tifosi už otrénoval týmu, ty magore. Rikolu se oficiálně střední defenzivní záložinami, pánové. Povedlo se, dokonáno. Nás čeká Carabao Cup proti Prestonu. Rychlá simulace s nejsilnějším týmem a dopadne to 2-0 pro nás. Clarke a Rusin. Jsme v dalším kole Carabao Cupu. Kamo, tohle to bylo velice riskantní a už to nikdy neudělám. Přísahám, hohu, tohle bylo fakt riskantní. Nakonec jsme přijali nabídku na Dana Nila, 21 let za 5 milionů. Jak od Trabzonsporu, tak Leicester, dáme pánové. Do jednoho týmu odejde. Sice jsme ho nechtěli dávat pryč, ale potřebujeme teďka prachy na hráče, který má ještě lepší potenciál. Chceme dát nějaký hostovačky a my nemáme na zaplacení kokos ani, že hostování, aby jsme zaplatili platy. To znamená, že musíme prodat jedno hráče, prostě krize v klubu, kámo, nemáme lové, tak to prostě je někdy. Nejeden tým zkrachoval, že ano? Prostě, že musel prodat hráče. Je třeba velký tým, jako Barcelona, takže není nikdy to, že ostuda. Co je ostuda, že máme 3 remízy, 2 porážky, championship a jsme na 21. místě 3 bodama. To je docela špatný. A třeba Leicester je 5 výher, 5 no, z 5 zápasů, kámo, to nevadí, jdeme na top 6, hoši. Před námi je Middlesbrough, zápas, ale který smoukneme. Hoši, potřebujeme smouknout, důležitý vítězství. První vítězství může být v championship a tohle to je ono. Máme naše krásné dresy, hrajeme doma, je krásný počasí, lepší den na to snad by nemůže. Tak pojďme Bellingham, pošli pěkně Neil. Kamo, kdo ví, kolik Nílovi ještě zbývá, jestli tohle není jeho poslední zápas za nás. Pěkná přihrávka, jo, pěkná nakonec, fakt, že jo, Clarke, Kirkin, pojďme, pěkná přihrávka, to je Bellingham, Bellingham, na přední tyčku, kámo, musíš umět střílet oboma nohama, brácho, musíme tě vylepšit, pojď mu to prava, dívej, to je dobrý, to je dobrý, to je dobrý, tam meníš, tam byl připravený, kámo, tohle měl být gol, takový začátek, do křídla, to je Clarke znova, mu Clarke, Clarke, balon pod sebe, je to gol Rusin. Takový tapin, a on to ještě nedal ani z první, on si to ještě podržel na ty noze, aby mu to mohl kdokoliv vykopnout, ale vedeme proti Middlesbrough doma, konečně hoši, domácí fanouci řvou, hoši, os, hlavička za sebe, pěkně, v klidu, Rico Lewis, teď máme balon, držíme ho, tam je nič, zkusíme střelu, John Jones v brance, hoši, ale první půlka vyhraná, jsme hodně aktivnější, hoši, potřebujeme to udržet, nic neříkám, ať to nepokazím, klasicky. Hoši, do hry jde majonézka na druhou půlku, že Rusin je totálně vyfluslej, kámo, on měl asi včera nějakou party. Bellingham, pošli ho, ale no tak, jo, Rico Lewis, pošli, majonézka, majonézka, střela z dálky, majonézka břevno. To už není možné, ale jestli mi tohle bude stát vítězství, tak to už normálně breaknu tady, pěkně, pěkně. Čena dávka zpátky, Bennett, Bennett. Technická, ne, Jones je úplně ready na tohle. Tohle to, kámo, pokazili, tohle já musím využít. Majenda, dávej to. 2-0, on to ten gomace na to ještě šáloši, 2-0. Tohle jsou 3 body pro nás, to mi neříkej, že otočou ani náhodou. Tohle bez šance, hoši, úplně neexistuje. Jediná možnost ve vesmíru neexistuje, kámo. Já jsem jak, kámo, teďka Doctor Strange, já jsem prohlídl, kámo, všechny různé varianty, ani v jedny neprohrávám. Teď to vykopne a my máme 3 body. První výhra, Middlesbrough a jdem nahoru. Jdem nahoru. Pojďme, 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 pojďme. 3 body do tabulky, vy magoři. A vy jste mi určitě nevěří na začátku tohle videa, ale tady to máte. Smoke the Adapters, kámo, the wall pack, úplně celou tu krabičku. Hoši, frajer odchází 5 milionů, nebo já nevím, kolik toho dostaneme, 4,6, 4,4, něco takového, je doma, což je velice důležitý. Máme 5, kámo, máme 5, ok, máme 5, když tam bylo 5, 8, no, doví, co jsme dostali. 4, 2 jsme dostali, to není zase tak dobrý. Jo, ono je to napsaný, není tady? Jo, ono je to napsaný tady, 3, 7 nám dali. Dámy a pánové,
Curtise Jonese nám vyfoukla italská Monza na to hostování. No já bych je, kámo, sekl. Na co oni ho chcou, takový sračka tým? Pardon, ale je prostě jako co? Tak dámy a pánové, jdeme uvařit náš největší přestup. 2,3 milionu euro za tohohle německýho šutra. Doufám, že to vezmou takhle. Myslím, že to férová nabídka. Už se jenom domluvíme na smlouvě. Za ten cápeček z Mainzu nám to může vyhrát úplně celý. Úplně celý. Klíčová role, je to jasný, kámo, je to jasný. 5 let smlouva, no jo, tak se mi to líbí. Výstupní klauzule, kámo, určitě neexistuje žádná výstupní klauzule tady u mě. A smlouvu si sám řekl, dáme mu to, hoši, máme našeho shootera. A od teďka budeme dávat gol za golem, kámo. Přivítejte ho do týmu, Vapor je tady. 2,3 milionů Nelson Vapor, budu říkat asi. Vapor, já nevím, je to z Deutschlandu, hoši, dejte mi vědět, jak se to asi čte. Dámy a pánové, ohořili jsme ještě jeden přestup Chukwuemeka, který přichází z Chelsea na zálohu, to podepsal, přichází k nám do týmu, posila, kterou jsem úplně nečekal, že bych mohl přivést ještě teďka, ale Carney jde k nám do týmu, 1 800 000, on má 84 potenciál, hoši, takže na tom středu zálohy úplně skvělý, i kdybychom ho potom v budoucnu nehráli, vyděláme na něm prachy, jako my jsme ho koupili za 1 800 000 a pak třeba podáme za 15 a jako bude mít love, hoši, tak to prostě funguje v těch slabších týmech, buďte na to ready. A to teda znamená, že Hato nepřijde teďka a že přijde až nejspíš v lednu, pokud někoho prodáme, uvidíme, kdo bude hrát špatně a tak dále. To znamená, že pan Vapor už je tady na hroťákovi, hoši, Chukwuemeka čeká tady, ale jako čeká ho určitě základ v našem týmu, on je víc ofenzivní, takže buď kvůli němu předělám celou formaci, nebo to budu muset nějak našvíkat takhle, když tak on to asi možná klidně bude moc být ready, že Bellingham mám už jakým přesunout víc doleva, dám mu takhle to bude moc hrát. Možná předělám formaci, uvidím, hoši, klidně můžete doporučit do komentů. Doufám, že vás ten díl bavil, dejte lajček, odběr, zvoneček klasicky, pokud chcete videa daily z tyhlety série, budu rád za komentář pro algoritmus a pokud mě sleduješ na Instagramu, budu moc rád, když mě budeš sledovat na Instagramu a joineš na skvělý Discord. Pokud mě zapli zvonec, zvýší o streamech, můžeš připojit se na stream a kdo mě se podpořit, může koupit členství, hoši, a požádat krásný smajlíky v chatu, v komentářích, na streamu a tak dále. Já se loučím, pijte vodu, vidíme se u dalšího videa, let's go, na 10k subs. Člověku porývám svojich lidí na meraž, po tuta jeden, druhý, třetí, to umírá po belách. Zdravej suka, dají dupy, zpravej, říká kolega.